V mnoha matematických tvrzeních požadujeme, aby platila implikace a současně i obrácená implikace. Takže třeba máme výrok A, ten implikuje výrok B, A implikuje B, a současně požadujeme, aby platila implikace B implikuje A. B implikuje A. No, B implikuje A, napíšeme stejnou barvu jako první A, takže B. No a my chceme, aby platila současně, takže to můžeme napsat A implikuje B a současně použijeme logickou spojku, kterou známe, B implikuje A. Třeba, když máme Pythagorovou větu, že máme nějaký pravouhlý trojúhelník s pravým úhlem u vrcholu C, s délkami stran A, B, C, tak to nám říká, že je-li trojúhelník pravouhlý, pak tedy platí, že druhá mocnina přepony je rovna součtu druhých mocnin odvisem. Můžeme to také zapsat tak, že máme tedy to naše tvrzení A, předpokladem je, že trojúhelník je pravouhlý, neboli že úhel u vrcholu C, to znamená úhel ACB, je rovně 90 stupňům, je tedy pravý, trojúhelník je pravouhlý. A pak platí tvrzení B, znamená závěr, že druhá mocnina přepony je rovna součtu druhých mocnin odvěsen. C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou. Takže tedy máme Pythagorovou větu jako tvrzení A implikuje B. No ale ono to platí i obráceně, to znamená, že pokud v pravouhlém trojúhelníku platí, že druhá mocnina nejdelší strany je rovna součtu druhých mocnin těch druhých dvou stran, pak platí tvrzení, že ten trojúhelník je pravouhlý, to znamená, má pravý úhel proti té největší straně. No, takže pokud třeba máte, je to užitečné vědět, protože pokud máte třeba čísla 3, 4, 5, jsou to délky stran trojúhelníka, pak víte, že ten trojúhelník je pravouhlý, protože ty čísla tvoří takzvanou pythagorickou trojici. To znamená, že platí tato rovnost, když si zase dosadíme to největší číslo, máme 5 na druhou, je rovno 3 na druhou, plus 4 na druhou, 5 na druhou je 25, 3 na druhou je 9, 4 na druhou je 16, a to opravdu platí. 9 plus 16, to je 6, 9 plus 16 je rovno opravdu 25. Pak víte, že trojúhelník s těmito stranami je tedy pravouhlý. Takže platí ta implikace, platí jak implikace, tak i obrácená implikace. Platí obě dvě současně. No a protože je to časté, tak byla vymyslena další logická spojka, která se říká ekvivalence. A značí se symbolem, který je vlastně spojením té implikace a obrácené implikace. To znamená, A je ekvivalentní B. Je ekvivalentní s B. Tak se to může číst, A je ekvivalentní B, nebo se taky říká, A platí právě tehdy, když platí B, což je docela intuitivní, nebo A platí tehdy a jen tehdy, když platí B. A podíváme se na to, že to opravdu tak je pomocí tabulky pravdivostního hodnot, že ta implikace platí, když je A pravdivé, tak B musí být pravdivé. Ty hodnoty musí být ekvivalentní, proto se to nazývá ekvivalence. Ekvivalence. A nebo když je A nepravdivé, tak B bude také nepravdivé. A je to stejné, jako když spojíme spojkou A tyhle dvě implikace, no, to si tedy hnedka můžeme ověřit. Takže přesně si tabulku pravdivostních hodnot. Budeme potřebovat, tady máme výroky, mám dva výroky, výrok A a výrok B. A podíváme se na pravdivostní hodnoty. Jednak implikace A implikuje B. Pak na pravdivostní hodnoty výroku B implikuje A. No a pak se podíváme, jak to je, když tyhle dvě implikace tedy spojíme spojkou A a dostaneme tedy ekvivalenci A je ekvivalentní s B.
Jo, kterou, a tu ekvivalenci teda vypočítáme nebo zjistíme pomocí tady této definice, že mají platit obě dvě implikace A implikuje B a současně B implikuje A. A podíváme se, jestli to opravdu to, že mají ty hodnoty mít stejnou pravdivostní hodnotu. Takže v případě, když jsou oba dva výroky pravdivé, jsou oba dva výroky pravdivé, tak budou i obě dvě ty implikace pravdivé. Z pravdy vyplývá pravda, z pravdy vyplývá pravda, obě dvě ty implikace jsou pravdivé. No a mají platit obě dvě současně. Zeptáme, jestli platí ta ekvivalence to, že platí tato implikace a současně tato implikace. A současně. No. A to oni opravdu splatí obě dvě, takže to je pravda. No, teďka ta situace bude trochu jiná. A bude pravdivé, ale B už bude nepravdivé. B bude nepravdivé. Tak. Je pravdivá implikace A implikuje B? No není, protože platí předpoklad, ale neplatí závěr. To znamená třeba v našem příkladu s pravoúhlým trojúhelníkem by to znamenalo, že máme trojúhelník, který je pravouhlý, ale neplatí tam, už tam neplatí tady ta rovnost C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou. To je špatně, to znamená, že to je nepravda. Ta druhá implikace je pravdivá, protože z nepravdy vyplývá cokoliv. Pokud máme implikaci, pokud platí C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou, pak platí, že trojúhelník pravouhlý. Ale pokud není splněn ten předpoklad, že platí to C na druhou stranu A na druhou plus B na druhou, pak už může být závěr jakýkoliv pravdivý nebo nepravdivý, je to celkem jedno. Můžete se podívat, pokud vám toto není úplně jasné, tak se můžete znovu podívat na videa o implikacích. Tak. Takže když se ptáme, jestli platí obě dvě implikace současně, tak musíme říct, že ne, neplatí obě dvě současně, platí jenom jedna. Teďka ten případ bude obrácený, A nebude platit a B bude platit. No a asi tušíte, že to dopadne podobně. Teďka ta první implikace se pravdivá bude, protože z nepravdy vyplývá cokoliv, ale druhá zase ze stejných důvodů nebude. Máme implikaci 1 implikuje 0, což je nepravdivé. No a dopadne to tedy stejně, že ta ekvivalence je nepravdivá, protože platí jenom jedna z těch implikací. No a poslední případ je, že oba dva výroky jsou nepravdivé, pak v obou implikacích ty předpoklady jsou nepravdivé a implikace je tím pádem pravdivá. Každá z těch implikací je pravdivá. No a zase máme tedy jedna a současně jedna, že má platit, to je naše implikace, je pravdivá. Takže se můžeme podívat, tyto dva řádky, kdy byl pravdivý jenom jeden z těch výroků, ty nejsou ekvivalentní, což je intuitivní, ty výroky jsou různé. Výroky jsou různé, tak by ta ekvivalence neměla platit a opravdu to tak je, protože platila vždycky jenom jedna z těch implikací. A obě platily jenom v případě, kdy byly oba dva výroky pravdivé, nebo oba dva výroky nepravdivé. Takže když v těchto dvou případech je tedy ekvivalence pravdivá. Když jsou oba dva výroky pravdivé, nebo oba dva výroky nepravdivé.